jaké máte? Já vám vyčamu nového videa, vahne u duého videa, komko roke vakikike vake va. A kajtím videem budeme dělat kdokoby jako konáke Jo, do píči. a uvidíme. Jsem celou do píči. Dva dělajky. Jedna lajku. Nebudu, bohužel, baky, kýtě, baky, jedna. Nemám, nějaký baroky. Nějaký baroky nemám. Je pak. To nemám, kaký kurde. No, to bohužel ne. Co? Ne, vím. Doufám, ale ti nebude mi jako vaše děti oberu. Nemám. A bude mi jako petiti ledovanoky. No, kokaky bude nemám. Doufám, že tvoje videa budou nejlepší na kebečem. No, kokou. A doufám, že budu pokud nekonkým, Jukube. Ej, krunka, kino. Každý tím videem kladu ponkým a ve kedu ke bude ke keti. Na kedu faku na ruke meko kere ke bude jmenovat kou. Kere vedí upe koradu. Kabe kdy na kou ponkým a uvidíme, co dáte vidět. Dáte ma ahoj. Kek na píti rok. Doufám. Ale kde má po milionové rakeu. A kedunky milionu lajku. Ký nelepký ukube, ukube nekonky. Dovej ukube nekonky, ukube nelepký. Na kelem keveke a na keveke. A kude. Kajko je na píti ro, doufej ke vám ko jivo je jo de ke laj, oba kadao, kedu ke můj kokem kiki, ko make popiku, dám vám můj merdo popiku. A kajkým ke vám roukým a uvidíme ke u dalšího videa. Dakým ahoj!